Dámy a pánové, já si tam mýho dalšího dílu Call of Duty Black Ops. Pokračujeme tady v týhletý nějaký misi, což to je ten, nevím co to je, kurva. A... Dobré, dobré. Dobrý, tak jdeme se stup dolů, ale... Kropí to do nás. No to, ale je to v piči. Je to v piči. No, vletíme někam do okna. Lima 9, Lima 9. Pěkně, pěkně. Ty vole, vůdci, pěkně. A mě to dáš, mě dáš brokovku, jo? Já chci brokovku. Dračí dech, se to jmenuje. Dobré, spas, ale je to dračí dech. Oh, už vím, proč je to dračí dech. Protože ono to opravdu... Ono to opravdu hoří. Oh, to je dobrá zbraň. Ty kokos. Přistřel nějaké náboje. Oh, oh. Sorry, sorry, sorry. Ty ale... Tahle zbraň je moc dobrá. Nerozumím vlastně jazykům, ale je to tohovna. Tak. Hej, dračí dech, vole. Hej, dračí dech, hoši. To jsou gany. No ty pičo, já mám dost. Tak to je sen. Uhu. Tak to je neskutečná zbraň. To je neskutečná gana. Čekej, vole, musím si přebít, ne? Náročný. Ty vole. Oho, to ještě roztrhá, víš co? Ty kokos. Já nemám slov. Tady ta zbraň, hoši, je asi nejlepší, já tím, kterou jsem ovládal. To je strašně dobrá. Tady ta zbraň, strašně dobrá. Je to s ní úplně easy. Easy business. Jsi bez ruky, to se nedá, vole. Ale nekryjete, kurva, protože jsem oheň nic nevidím. Jsem oheň nic nevidím, ale hele, uklidíme se, tam by se byla tím dobrá. A kazit si dojem nebudu, protože dračí dech. Je boží. Hoho. Hoho, hoho, hoho. Ale já mám taky nápad, hoši. Tak se stáhnem. Jsem komendo. To pokropíme. A byla i nahol, aha, tak asi víme proč. Je dával. A víte, co přichází? Dračí dech. Ale. O, tak to nechci, to bych nechtěl. Jako nezapadal se, ale stačilo to. Dobrý. Já chci náboje do tady toho dračího dehu. To je strašně dobrá zbraň. Nikdo to není, počkej. Já takovou dálku působí. To je prostě paráda. Bauman, co tu robíš, hej? Jsi hodně špéro, ne?
Ale já už moc náboju, no, už mi to jako dračí dech mi dochází, ale já ho budu používat dál, protože mi strašně dobře se hraje. Pojď tam, se skup se. Dobré, dobré. A jo, teď tam je sepet dobrá. Aha. A je to v prdeli. Reznov. How'd you get out of Vakuda? Never thought I'd see you alive. Not are you, my friend. I am here with a warning. Your government would do well to heed. Dragovich is planning an attack on the west. Vincent, you see what you came for? Dragovich, I knew we'd see him again. His influence spreads like a cancer. Even the Kremlin does not know what he is truly planning. Mm-hmm. He must be stopped, Mason. A musí být zase přesně tak. Jane. Tam, jdem tam. Woods, Bowman. I have rest. Vic, what took you so long, Mason? That intel better be worth it. Leave a niner. Where the hell's our pickup? X-ray, be advised. Marine forces are engaged in heavy fighting west of the MACB. Push through to Rally Point Delta, two clicks north on the river. We'll make it. You just... Jsi mrtvý, ne, jste chlapci? Chaloni nějak deadly. Je. A já takovou dálku už to nefunguje. Tak to je dobré. Tak pojď. Dobré, dobré. Jo, pojď. Dobré. Tak. A běhnu do budovy, to bude lepší nám. Ty kokos. Není prdel. Oh.
Pojď, pojď, pojď. Pojď, Rezno, pojď. Kry mě. A? Bri, bri, bri. A kurva. Vypadni, vole, z mojí hlavy. Tak. Ještě, no, mám jako ještě dost nábojů. A dva na jedno. Dva na raz. Tak tahle zbraně dobrá. A ukázka. A ukázka. Ale to on byl ten přeběhlík, jo. Celé příteli, jsem v pohodě, jsem v pohodě, přesně tak, přesně tak. Jdeme zabít pár Vietnam. Dva na jedno. Ty vole, hoši. Tak. Ta čtyřka. Odvoz. Odvoz. To ještě není konec. To ještě není. Ty vole, na takovou dálku. Ty vole, tři najednou to a jí dokáže sejmout, ten neskutečná zbraň. Počkej, komando s dvojitým zásobníkem. Ty vole, no dělej, dělej. Tank. Je v prdeli. Got it, that's
Pojď, pojď, pojď. Hej, jsem tam, dobré, dobré, dobré. Pojď. Ty kokso, dobré. Tak to by se měli, to by se měli tuhle misi. A teď čekám ukázku. Tak. Aha, tak to bude nějaká mise s doktorem Clarkem. Doktor Daniel Clark byl lokalizován ve městě Kowloon, Hongkong. Hele, Hongkong. Extrační tým Hudson Weaver a tři agenti operující na zemi. Týho února 1906, roz... Tak, pojď ještě, ne? Or you can give us what we want and we guarantee your safety. I'm already a dead man. I've been hunted across every corner of the globe. If you found me, so will they. They know everything you know. They're probably on their way now. Why? Dragovich doesn't like to say. I've never even dealt with him directly. Only Steiner, the German. What was the nature of your business? I was hired to help stabilize some volatile compounds. What kind of compounds? Nova 6. Biochemical weapon. Let them right to me! Get your hands down! Ty vole, tak jsem skončil brzo. Dáme kousek tyhle mise a pak to ukončím. To ukončím. A další checkpoint a končím. Byl jsi vystaven účinku nový Six. Co? To je ČZ-ta, jo? Oh. Krapto! Okay. You gotta be kidding me.
Aha, takhle jsme a skočit, tak počkej, jako rozběhnout. A skočit. Už to mám. Už to mám. To dám, to dám, to dám. Dobré, vývor už tady je, ještě ten. Clark, dobrý. Hoho. Klipary z obou ruč, to za prvé. A já chci dračí dech už. Hoši, dejte mi dračí dech a budu spokojený. Co to je? No jasně, tady tyhle ty zbraně budou nejvíc dobré. Nejsou, ale mám to uložený, takže já to ukončím, takže pokud vám tento díl na hru Call of Duty Black Ops líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali, no a my si uvidíme u dalšího dílu, a tím teda čus.